Ahoj, já jsem Blabos a dneska si upečeme palačinku. Dělání animací s Blabosem. Nejdřív to musím všechno smíchat dohromady. Použiju na to tuhle misku. První vajíčko, potom mouku a mlíko. A teď to rozmixuji. A pak to takhle naleju na pánev. Hop! Oh. Co teď? Oh. Teď se mi to už musí povést. Hop! Povedlo se mi to. Teď, když to mám hotový na talíři, tak na to dám nutelu. Tak mám na tom nutelu a víte, proč jsem ty palačinky dělal? Abych je dal mému bratrancovi Binkosovi. To bylo mňam. Tohle bude pro tohle video asi všechno. Prosím, dejte odběr a nashledanou. Čau.